V samém srdci Prahy na Královských Vinohradech najdete byt, který vám změní život. Otevřený prostor vás zanese do oblak. Z jedné strany vilová část Vinohrad, z druhé strany zelený a tichý vnitroblok. I když jste v centru města, čeká na vás oáza klidu, ticha a zeleně. Unikátní systém parkování pod domem vám zajistí, že se suchou nohou dostanete až do vašeho bytu. Byt můžete nechat otevřený tak, že vidíte přes celé patro. Obývací prostor propojíte s terasou pomocí posuvného okna a otevře se vám prostor, kde zapomenete na práci a stres. Tady budete sami sebou. Kuchyňská linka obsahuje všechny spotřebiče a snídani si zde vychutnáte u stolu nebo na další terase, která směřuje do tichého vnitrobloku. Pokoj ve spodním patře může sloužit jako pracovna nebo pokoj pro hosty, protože má vlastní koupelnu. Do horního patra se dostanete po elegantním schodišti, které je plné světla a prostoru. V každém ze 3 pokojů najdete vestavné skříně nebo klimatizační jednotku. Uspořádání pokojů je jen na vás. Místa je tu dost pro všechny. Na tomto patře je koupelna a samostatná toaleta, takže každý bude mít své soukromí. Exkluzivním bonusem je terasa, která vám ukáže Prahu tak, jak ji neznáte. Váš byt přes celé patro a panoramatický výhled z horní terasy vás přenesou do světa, který bude patřit jenom vám. Jen vy a Praha. To stojí za to.